Zdár, jsem Easy. Dneska tu máme další testík. Jestli jste nepotkali žádné minulé testíky, tak se určitě na ně podívejte. Budou vám průběžně tady běhat v kartičkách. Myslím, že už byl test na Weasleyovi, Blackovi a Malfoyovi. A teďkon tu tedy máme čtvrtý. A to bude na léta pobertů. Jestli nevíte, kdo jsou to pobertové, tak se to během testu určitě dozvíte. Ve slovenštině se jim říká záškoláci. Jenom tak, abychom si rozuměli. Jak to tak bývá u mě zvykem, tak bude zase 13 otázek a bude to probíhat na principu, že vám řeknu všechny otázky, vy si je postupně můžete třeba zastavovat, abyste stíhali odpovídat a potom na konci vám zase řeknu 13 odpovědí a vy si můžete zaškrtat, co jste měli správně a co ne. Můžete si k tomu vzít tušku a papír a nebo jenom prostě v hlavě si odpovídat. Jak chcete, je to na vás, nebudu vás do ničeho nutit. Pak mi určitě napište dolů do komentářů, kolik jste měli správně a kolik ne a na jakou další osobu, nebo rodinu, nebo nějaký trio, nebo něco takového budete chtít další test a já se určitě na to podívám a pokusím se vám vyhovět. Jdeme na to! První otázka. Proč byl Lupin vlkodlakem? Co se stalo? A kdo za to může? Druhá otázka. Do jakých kolejí patří pobertové? Třetí otázka. Chci znát všechny přezdívky pobertů. Čtvrtá otázka. Co je to pobertův plánek? Pětka. Jakými slovy se otvíral pobertův plánek? A hádáte správně, šestka bude, jakými slovy se uzavíral pobertův plánek? Sedmička. Jaký vztah mají pobertové k Harrymu? Chci vědět všechny a co k němu jsou. Třeba jestli je to jeho dědeček nebo něco podobného. Osmička. Při masakru, při kterém byl Sirius Black uvězněn do Azkabanu, tam něco na tom místě červíček zanechal. Co to bylo? Devítka je. Jak se jmenoval červíček, když byl ve své zvířecí podobě? A jaké zvíře to bylo? Desítka. Co bylo uděleno Lupinovi po jeho smrti? Jedenáctka. Kdo zabavil pobertův plánek? A kdo ho potom tomu, kdo ho zabavil, vzal? Dvanáctka. Pobertové určitě měli nějaké nepřátele. Já mám třeba taky nepřátele, vy určitě taky. Jací to byli? Třináctka. Kde se Remus ukrýval, když se vždycky měnil ve vlkodlaka? A máme otázky za sebou a teďkon už jenom si projeďte, jestli to máte všechno správně napsaný, anebo si to projeďte v hlavě. A jestli to už budete mít, tak se mrkneme na odpovědi. U jedničky jsem chtěla vědět, proč je Lupin vlkodlakem. A je to kvůli tomu, že ho mládí pokousal Fenrir Shadowhand. Dvojka byl takový chytáček. Ptala jsem se, do kterých kolejí patří naši pobertové. Všichni byli v Nebelvíru. Jo, i Sirius Black. Trojka, jaké měly přezdívky? Dvanácterák, tichošlápek, červíček a náměsíčník. Čtyřka, to jsem se ptala, co byl pobertův plánek. A byla to mapa bradavic, kde jste viděli každého člověka, který se právě v bradavicích nachází. Pětka, jak se otevíral pobertův plánek? A to bylo. Slavnostně přísahám, že jsem připraven ke každé špatnosti. A jak se uzavíral? Neplecha ukončena. Sedmička byla, v jakém vztahu byly pobertové k Harrymu? Je to jednoduché, James byl jeho otec, Sirius byl jeho kmotr, Lupin byl učitel a červíček to byl smrtijed, který ho chtěl zabít. Osmička byla, co zbylo po červíčkovi po tom masakru? A byl to prst. Devítka se také týkala červíčka a bylo to, že se proměňoval v krysu a ta krysa se jmenovala samozřejmě Prašivka a žila u Weasleyů a byl to mazlíček Ronalda Weasleyho. Desítka byla, co dostal Lupin po jeho smrti a bylo to, že dostal vyznamenání. Merlinův řád první třídy. Já nechápu, proč se všechna ocenění dávají až po smrti. Jedenáctka byla, kdo zabavil pobertům pobertův plánek. Byl to samozřejmě Filch, protože zlobili. A potom při odpíkávání trestu Weasleyových dvojčat mu samozřejmě sebrali. Takže Weasleyová dvojčata si vzali plánek a potom ho dali Harrymu. Dvanáctka byla, jestli pobertové měli nějaké nepřátele. Ano, měli. Šikanovali neustále Severuse Snape'a. A dá se říct, že nepřátelé vlastně pro ně byly celá zmiozelská kolej. Takže bych to byla i já. Super. Třináctka byla, kde se Lupin ukrýval, když byl vlkodlakem. Byla to chroptící chýše a určitě všichni víme, že vchod do chroptící chýše byl
Ano, správně, byl přes vrbu mlátičku. Napište mi určitě dolů do komentářů, kolik jste měli správně a na jakou další osobu nebo osoby chcete test, protože je super, jak vás to baví a já jsem za to hrozně moc ráda. A jestli se ti video líbilo, tak mi tam hoď like, nezapomeň kliknout na odběr a na zvoneček, aby ti neuteklo další moje video a já se určitě budu těšit u dalšího videa.